To znamená i to přesouvání toho portfolia, to zkonzervativňování, dané alokačními tabulkami, tou alokací, není tak dynamické, není tak jako velké, nejsou tam skoky z 98 na 88%, protože to je za 5 let, ale mnohem větší kroky, no větším důvodem pro dělání kroku je ten vývoj toho portfolia. Prostě trhy. Když to vzroste, tak samozřejmě ten rozdíl je velký, naopak když to klesne, tak se může stát, že sice máte mít z 98 jenom 96%, ale protože trhy klesly, máte tam 90% jenom portfolia v akcích, tak samozřejmě naopak budeme dokupovat. Kdy klienta dokontaktujeme, jo, třeba po telefonu. 1krát za 2 roky, 1krát ročně, prostě pokud se neděje nic zásadního, tak není nutné každým rokem, ale třeba my máme v metodice v naší firmě, že každým rokem kontaktujeme klienta a domluváme výroční schůzku a na ty výroční schůzce to řeší. Také důležité je, pokud ten klient tam vlastně dává nové vklady. To znamená, pokud třeba mu skončilo stavebko a chce ty peníze převést právě do toho portfolia, tak samozřejmě je potřeba propočítat, jak tu částku rozdělit mezi akcie, dluhopisy, případně peněžní trh. Na poslední důvod, kdy klienta kontaktovat, tak je samozřejmě v případě poklesu na trzích. My taky máme, myslím, že tohle to máme stejné jako Fichtner SRO, že kontaktujeme klienty, když dojde k poklesu na trzích o 10%, o 20%, 30%, vždycky vlastně, jo, případně o 40% nebo 50%. Počítáme to v měně, ve které je klient spotřebitel, to znamená v českých korunách. Takže nevždy pokles amerických akcí o 15% musí znamenat, že je potřeba realokovat portfolio, protože třeba koruna v té době vám pomůže a ten propad není 15%, ale třeba jenom 8%. Jo, takže počítáme to v české měně. No. My se rozhodně snažíme trh nečasovat. Titulek z amerických novin, nebo titulek z novin. Americké